teda. Těžké. Zavřít to doma, vodit to na dvory. Ahoj, Ani. No. Pravák je... No a dál jsem určoval čechrátky podvinuté a jiné prostě. Za chvilku to zahájí. Jo? Ještě no, čekáme na někoho? Jo, ještě čekáme. Honza Karpíšek. Až přijdou všichni. No, všichni nepřijdou, ne. Dneska jsme tu v takovém spíš komornějším prostředí. Chci vám představit brněnského výtvarníka Jana Karpíška, kterého jsem zase poznal, jak minule tu Blanku na webu. Honza Karpíšek je student, nebo byl student Martina Meinera, kterého jsme taky tady několikrát zažili na fakultě výtvarných umění, studoval u Meinera, pak byl u Lera na performancích a u Martina Meinera pak působil jako asistent. Dá se říct. No, je z jihočeské Třeboně a nyní působí a pracuje v Brně.
tím končím a může teda Honza říkat. Děkuju. Já děkuju tady Laďovi za všechno, že jsi mě našel, že mě to tady zorganizoval, vystavil. To bylo třeba nacházet. To je jasné. Jo. No a řekni něco třeba těm věcem. Já bych rád řekl ke každé věci pár slov alespoň. A ještě bych se rád trošku vyhranil vůči tomu označení brněnský výtvarník, ale asi jenom proto, že s tím mám nějaký osobní problém. Jinak samozřejmě je to věcně cené správně. Tak začneme třeba tady o té oranžové věci. Jmenuje se Lidky bytostí. No, kdybych chtěl pokračovat, tak bych zjistil, že už říkám moc, takže je to starší obrázek. A tenhle je zase úplně nejnovější. To se jmenuje Z dola nahoru. Jsi jako ten, co provádí. No, tak já vás provedu tou výstavkou trošku jako animátor. A tohle je sběr švestek a je to reálný výjev, který jsem uviděl, když jsem šel na svoji zahrádku, kterou jsem si teď koupil v Zaběšicích. Název jsem trošku vyspekuloval, tak to bych musel odlepit, abych zjistil, jak se to přesně jmenuje. Ale prozradím vám, že ve větvích prvního stromu jsou skryté lidské obličeje. A to je taky jeden takový můj zážitek. Já vlastně pořád ilustruju svoje zážitky. Tím, jak žiju, tak potkávám různý výjevy, třeba jako že tatínek češe švestky na podzim a holčička se směje dole pod deštníkem pod stromem. Takové drobnosti. Snažím se to udělat co nejlíp a zároveň co nejspokojeněji, jak mohu, aby mě to moc netrápilo. Tohle se jmenuje Vlna času a i když to vypadá jako fixem, tak je to akvarium. A trvalo to chvilku, než jsem to udělal. A ta chvilka je tam důležitá. Teď můžeme přijít třeba tady k těm čtyřem věcem. To jsou takové jednoduché tuše na A4 kancelářských a původně koncipovaný jako dlouhodobě zamýšlený deník s činností na zahradě. Ale to by člověk vždycky něco udělal, zvednul kámen a pak by k tomu polovinu té doby, kterou na tom strávil, kreslil ilustraci k té události. Takže teď spíš, když maluju, tak se to té zahrádky týká jenom v nějaké zhuštěné podobě. A tohle bylo třeba bezvadný, když jsem si koupil českou pilu z pilany. Třeba jsem uříznout jednu větev na vrbě u potoka, aby se, protože ona roste ve stínu a ty její větve se táhnou za světlem a jedna už se zlomila, tak aby se nelámaly dál, tak že ho vrba rychle obráží, tak jsem chtěl bránit ten strom dalších zbytečných zlomenin. Tak jsem si musel sundat pásek od kalhot a přivázat pilu k hlavnímu klacku a přitom vypadaly kalhoty a piliny se mi sypaly do očí. Tady za rohem se skrývají dva drobné akvarely. Jeden je o tom, když se mylně upínám do budoucnosti a přitom třeba ještě moje nohy jsou v ledu. A já už myslím na plody léta. A vedle je taky něco o myšlenkách, co se jmenuje Traviny a zelený Buddha. Tady ty tři věci jsou ještě z pavu, z
asi z roku 2001. A téma je buddhistická meditace a povaha mysli, nebo v případě toho prostředního obrázku povaha smyslu, který tu mysl odnášejí a kradou pozornost směrem nějakých počitků. Vždycky uvidím něco pěkného a moje mysl se rozběhne tím směrem a úplně se ztratí. Jmenuje se to zloděj. No a potom máme u radiátoru ještě jeden obrázek a ten se jmenuje Lpění, pomlčka, sex. A to je takové pokračování toho, kam se to může rozběhnout, tenhle ten proces ukradení pozornosti může se rozběhnout až do lpění. Tam jsou takové náznaky. Kolegu výstavu za zahájenou a děkuji vám, že jste na svatého Václava zavítali do Minikino kavárny. No ale to ještě není všechno. Ještě ne. Ty jsi měl pozvat lidi do Pavlovského hrdiště, že? Ano. Ještě řekni. Jak se to napustilo a no, teď zrovna v tomhle týdnu se stanou 4 výstavy najednou. A zrovna zítra, ve stejnou dobu, v 18 hodin, vás srdečně zvu na výstavu do Uherského hradiště, do galerie Dolmenu. Kdyby se tam měli cestu, ale každopádně dostanete pěknou pozvánku na tu výstavu. Když tak si můžete odstřihnout text, to nechat si úplně žence jenom toho hezkého chlapečka, což nejsem já. No a to ještě není všechno. Ještě ne. A ještě bychom chtěli pozvat lidi, aby si poslechli hudbu. Ano, nebo nesměl zapomenout. No. Lukáš Henzl, tímto vám ho představuje můj kamarád, spolužák s Favou, studoval na grafice u Margity Titlové a většinu času probendil někde na stážích. On je velký cestovatel. Ty tady učí na nějaký střední škole, vy? No, na nějaký střední a něco vám zahraje. A zahraju vám takový ambientní kousky a první bude jakoby přímo na výstavu a ty další budou tak pozvolna si rozplynout do toho šumu kavárny, takže internet kavárny. Takže vás vem ještě do kavárny. A je to všechno? A je to všechno? A je to všechno. Pojďte. Thank you.
Thank you.
jsem druhý. Dobrý hodně v krétrát, tak je, na pár pádů,